O víkendu 26. a 27. května hostil Benešov celorepublikový finálový turnaj Ondrášovka Cup pro ročník 2008, kterého se FC Hlinsko zúčastnil jako jediný tým z Pardubického kraje. Na turnaj se muselo kvalifikovat nejlepších 24 týmů z republiky a to z celkového počtu 99 týmů z této kategorie. Cesta na hlavní turnaj začala loni srpnu, kdy Hlinsko zvítězilo v předkvalifikační skupině a postoupilo do další fáze. Ve Vyškově ho čekali již ligové týmy, ale i tamto to hlinečtí zvládli a ze třetího místa postoupili do hlavního turnaje v Benešově. Výsledek 3-1 se soupeřem z Mladé Boleslavy udělal všem obrovskou radost a povzbudil do dalších těžkých zápasů, ve kterých se hlinečákům skutečně dařilo. Až do posledního nedělního zápasu hráli o první místo a ještě k tomu se Spartou. Hlinecké děti, jenom hlinecké a z blízkého okolí, nežádný žádný výběr z mnoha hráčů akademí a sportovních tříd, Vystoupili na pomyslný Olymp tohoto turnaje a vůbec to nemohla zkazit prohra s jasně nejlepším týmem turnaje. Je to úžasný výsledek nejen pro ně, ale pro celý hnedský fotbal a i rudýmský okres. Při vyhlášení si děti došly pro stříbrné medaile a krásný pohár. Potom mohly začít oslavy, které si všichni moc a moc užili. Ty pokračovaly i na stadionu v Olšinkách. A jakou radost si děti spolu se stříbrným pohárem přivezli, můžete vidět sami.